třeba jednou ročně vydat jeden staromilský komiks pro jako historický, pro informaci těch čtenářů, kteří čtou ty nové věci, že by to nešlo. Pámový, jako my se pokoušíme, ale co ale je otázka, jestli by se tolik čtenářů našlo. No, když vidíme problémy, když vidíme problémy, které mají nový komiksy a jaký, s jakým jako, problémy. Ale když se teda zmíníme o těch starých legendách, těch starých komiksů ze zlaté éry, jako byl třeba, já nevím, Hogarthův Tarza, nebo jako byl Prince Valiant, nebo jako byly některý z těchto velkých trháků, kdyby je se to, na ty podpisy ten, těch lidí závazně přihlásilo, a je to černový, většinou to vyjde. Můžeme to časem zkusit, to uvidíme. Už se na vás koukáte asi. Ahoj, my jsme se trochu s Honzou nechali uníst. Tak já vás všichni vítám a po nějaký době jsme se rozhodli, že se uděláme s Honzou video a dáme prostor i vašim dotazům a pobavíme se o věcech, které vás zajímají a které asi zajímají i nás samozřejmě. Tak snad se dozvíte něco zajímavého. No, my jsme se dlouho neviděli. Já jsem rád, že Honza je mezi námi a že jsme ho tady vůbec mohli přivítat. No, jenom abyste rozuměli, já totiž jsem letos hned po novém roce si dal, jak já říkám, sraz se smrtěm. To znamená, já jsem měl těžký infarkt, ležel jsem v nemocnici skoro půl druhého měsíce a jsem rád tedy, že jsem se z toho dostal, naštěstí smrtě na měl potom někde důležitější práce, jak mě nechal stát. Takže jsem se vrátil a mám takový pocit, že tady v Comic Centru, jak se známe ty roky a jak jsme vlastně kamarádi, takže si řekli, že radši udělají se mnou rozhovor hned, než to se mnou flákne po druhý a už mě nebudou teda moc sem pozvat, takže to je jeden z důvodů, proč jsem tedy tady taky, ale nejenom jediný, musím říct. No a my chceme dokázat, že Honza stále ještě žije, takže jsme ho chtěli ukázat takhle v živém přenosu, že pod jeho pseudonymem tady nesepisujeme něco my sami. To je jedna věc a druhá věc teda, ale jinak, jako abyste viděli krmení v živém přenosu, to neuvidíte, jo? No, takže tak to je. A jsem rád, že Honza je v dobrý pohodě a že doufám, že ještě pro nás přeloží velkou spoustu věcí a nejen pro nás. Protože, jak doufám, tak vám se jeho překlady líbí a máte je rádi. Honzo, já teda se vrátím k věcem, které teď jsou pro nás aktuální, to znamená, dejme tomu PVO, Hellboy a tyhle ty záležitosti. Dokončil si knihu Hřbitovní, na kterou je obrovský ohlas mezi čtenáři. Jak se ti kniha Hřbitovní byla? No, mně se líbila hrozně. Na které já mám rád tu čistou kresbu, takovou tu pěknou. Jednak samozřejmě je to úžasný téma, úžasný příběh. Mně se to líbilo velmi. Navíc to má takovou zvláštní atmosféru, takové kouzlo. Tím, já nevím, jak bych to řekl, jestli barvou nebo celým tím vzhledem těch obou těch dílů, prostě na mě to působilo úžasně a moc jsem si to užil. Já mám tu Russellovu kresbu velice rád, on je velmi citlivý v té kresbě, líbí se mi především jeho adaptace oper, které udělal třeba Prstenní Belmu nebo jiné. On sám se přiznává k tomu, že je homosexuál, jako má jen z mála lidí v této branži. A je to opravdu vidět, že on je jako velmi citlivý a je vidět, že ty adaptace dělá velmi, velmi jako s citem a rozhodně neurazí a nepoškodí vlastně to původní dílo, což je na tom velmi příjemný. Ale ty jako člověk, který má rád samozřejmě takovou tu starší dobrodružnou literaturu, jak se ti líbily právě to, že vlastně někdo veme knihu Džunglí a přepíše ji na hřbitov? Protože tam jsou jasně vidět konotace s těmi povídkami a jasně je vidět, jak to funguje dohromady. A právě když člověk má aspoň trošku v paměti tu knihu Džunglí, tak je úplně úžasný vidět, jako jak je to vlastně parafrázované. No tak je to vždycky takový zajímavý pokus, abych řekl, jak si řekl, já mám rád tu klasiku a nejsem zase největším příznivcem těch jako předělávek, nicméně tady mi to přišlo poměrně přirozený a velmi zajímavý. Líbilo, skutečně se mi to líbilo, je to tam jasný, je to opuštěný lidský mládě, kterýho se ujme vlastně smečka, že jo, tady v tomto případě jiná a snaží se nějakým způsobem vychovat a nakonec vlastně z něj vychová někoho, kdo jim to svým způsobem vrátí a tak dále. Moc se mi to líbilo. Já si myslím, že tam asi bylo důležité, že Gaiman tam nezvolil násilně třeba použití stejných jmen nebo něčeho podobného a násilně se to vyloženě držet. Že vidět, že to je inspirace, aby si člověk jako na to vzpomněl, ale není to naroubovaný vyloženě nějakým,
drsným takovým a nepříjemným způsobem. Vlastně řekl bych, že je to velmi příjemná, nenásilná parafráza. A ještě teda plus je hezký v tom, že vlastně v komiksu to mohlo být jako dvě knihy a bylo to opravdu jako první kniha, až by to měla druhá. No, tak jako původně vlastně. První kniha džunglí, druhá kniha džunglí. Přesně tak, jak u nás vyšlo. Tak, teď se můžeme přesunout zvolna k dalšímu obrovskému tématu, a to je celý Hellboyův svět. Honzo, můžeš nám třeba říct, čím tebe ten Hellboy, jak si to všechno okolo něj, proč zrovna, jako to je ta věc, která tě zajímá z toho komiksu, co je na tom vlastně to zajímavé? No tak mě to upoutalo na začátku tím, že takhle, já moc nemám rád úplně novodobý komiksy, ty moderní, ale u toho Hellboye mě to upoutalo velmi jednak tou kresbou, která je taková ta čistá, jednoduchá. Připomíná mi některé komiksy ze staré éry, ty takový ty trošku, abych řekl, já nevím, Tintin třeba, i když vím, že to zní hloupě. Ale je to taková čistá, jasná kresba, poměrně jednoduchá, která ovšem dokáže v těch tou jednoduchou kresbou zachytit i velmi složitý věci. To znamená, třeba když tam někdo nakreslí, nebo on nakreslí letadlo, tak je to jednoduchá kresba, ale to letadlo, ten typ poznáte, já nevím, jak bych to přesně vyjádřil, jo? No, že pár čarama vlastně zachytí přesně to, co je tak charakteristický, že se nemůžete splést. To je jedna věc. A proto já jsem začal na začátku k tomu Hellboyovi, jsem mu vzal na vědomí velmi, velmi jako nadšeně. Potom jsem se dostal k prvním pár příběhům, které byly úžasné. To znamená, to je ten, já nevím, jak se to jmenuje, to s tím, jak se Hellboy poradí a nakonec odchází a zemřou ty klupy a ty krve. Mění se v líli, a to znamená... Bohá bestie. To je povídka z... Ježišmarja, z pravé ruky z Kázy, tuším. Ne, z... Nebo, tam z jeho pravé ruky z Kázy. Tam prostě že dojdeš k tomu, že musíš něco, samozřejmě všecko něco stojí, ale potom možná z toho zase něco vyklete, že? No, svých obědí. Je pravda, že třeba my, než jsme se odhodlali udělat pekelnou knižnici, když jí čtenáři chtěli, tak je fakt, že jsme si tady dělali pokusy, protože já jsem se bál, že ta kresba je tak minimalistická, že na takové velké ploše bude působit prázdným dojmem. Protože bohužel je na některých komiksech, které vychází v těch velkých formátech, je to vidět, že prostě na tu velkou plochu nemají. A ten Mignola, byť je ta kresba minimalistická, tak je úplně fantastický, že v tom velkém formátu vlastně ještě jakoby nabíde jakoby na grandioznosti. A je to opravdu zvláštní, že byť tam těch detailů není tolik a je to vybarvený nějakýma rovnýma plokama, no, že vlastně to tomu neubere, a právě naopak. Podle mě to je právě mimo jiný těma barvama, který vyplňují ty velký pole tou jasnou, nebo tou přímou barvou jednolitou, která potom v tom větším formátu úplně z toho jako leze. To je veliký kumš to takhle udělat. Není to tak jednoduchý, protože v detailech se ti ztratí spousta různých věcí, ale u tohohle, jakmile uděláš chybu, tak z toho vyleze jak žába z mouky prostě, nevím, jak bych to řekl. Takže tohle je dokonalý a to byl jeden z důvodů, proč mě to přilákalo. A druhý spočíval v tom, že, nebo ten způsob, jakým Mignola to začal vázat na ten folklor, na ty lidové pověsti, na ty ruské byliny, na všechny takové ty, protože když se člověk trochu zajímá o nadpřirozeno takový to, myslím v tom smyslu, jako tajemný zvířata Británie, nebo létající talíře, nebo tajemný pozůstatky derelity v africké džungli a tak dále, tak samozřejmě narazí na spoustu různých věcí a ten Mignola je tady využívá velmi, velmi přesvědčivě, to znamená, ty si říkáš, jo, o tom jsem četl, on si nevymýšlí to skutečně, jako něco o tom už jsme slyšeli, a ten, on to tak provozuje tím, provadí dohromady tím příběhem, že to je prostě úžasný to číst, člověk skutečně to, aspoň ten, kdo k tomu má poměr, trochu samozřejmě, když je zvyklý na Dostojevského, nebude tohle si číst, ale pokud je na dobrodružnou literaturu, tak tohle zhltne i s navijákem, což se stalo mně. A potom ta příležitost to překládat je pro mě úžasná, že já si to opravdu při té práci užívám, řekl bych. Já skutečně mám to štěstí, že tahle práce je pro mě zábavu, sice je to zodpovědná zábava, ale je to víc zábava, než teda jako práce jako taková. No. Je asi fakt, že tuhletu kompilaci nemůže udělat hned tak někdo, protože je fakt, že když jsem
já pročítal díl, kde to vypadá, že to směřuje všecko kartušovský legendě, tak jsem si říkal, to ten Miňola přece nemůže udělat. Jako to nemůže směřovat prostě k tomu Artušovi a nemůže to s tím Hellboyem udělat. To nelze prostě nějakým vkusným způsobem udělat. A teď najdou, dojdete k té stránce, kde opravdu je ten meč a ten kámen. A člověk se říká, pane Bože, on to opravdu udělal, on to opravdu dokázal a ono to nevypadá vůbec blbě. Jo? No. To je právě asi to ono, že ten talent člověk pro to a ten cit, hlavně pro tu míru musí nějaký... Musí mít. A to on má právě. No, já trošku mě na začátku mátlo, že některé ty příběhy kreslil on sám a některé potom kreslil někdo jiný. Ale... Tam konec série dokresloval právě ten Duncan Fegredo a někteří další se podíleli na povídkách. Hellboy takhle potom už kreslí si zase sám. Ale člověk si zvykne poměrně rychle, protože ten celkový charakter těch obrázků zůstává stejný. Takže jako ono i panelování, protože ono zdá se podle toho, co my víme a co jsme viděli. On to kontroluje. Tak, ne, on jim to předkresluje v podstatě. On napíše scénář, který už vlastně jim je rozmístí. On prostě dělá takový a tak dále. I to samý dělal pro UPVO. No. A propos, když jsme tedy narazili na UPVO, jaký ty máš vlastně vztah k UPVO? Jako vztah k UPV, no UPV je součástí samozřejmě Hellboyovské legendy a Hellboyovského světa, tak jaký vztah stejný jako k Hellboyovi, protože ten, kdo čte Hellboye, tak se bez UPV vlastně neobejde. Ono to na začátku tak vypadá, ale ono to tak není, protože když nebudeš znát příběhy z UPVO, kde se vlastně řeší spousta věcí, ke kterým se potom mělo vrací v Hellboyovi jako pravý, nebo jako takový Hellboyovi, tak vlastně máš mezery, to já nevím, že jo, tam se vysvětlují prapůvody, ať už je to Abe Sapien, ať už je ten kapitán, teď těch posledních věcech a další ty figury, že jo, Liz Corriganová a všechny tyhle věci a to pozadí těch postav, který potom samozřejmě se spojí v těch hellboyovských příbězích s Hellboyem nebo fungují s Hellboyem. Když to neznáš, tak nevíš, o čem se mluví. Já prostě nevím, proč se mě na tohle ptáš. No, protože určitě víš, že jaká je to potíž vždycky sehnat aspoň 500 lidí, kteří by si rádi pokračování UPVO přečetli. A to já nevím, je to vždycky obrovský boj, jako teď zrovna probíháme, že tu sedmičku a osmičku, a je to prostě vidět, že ten zájem těch lidí z nějakého nepochopitelného důvodu o tohle sérii, i když vlastně je to součást toho velkého celku. Počkej, Václav, ty mi chceš říct, že prostě lidi kupují alebo je nekupují UPVO. Přesně tak. Je to blbost, ne? Je, ale nedokážeme nějakým rozumným způsobem. Prostě jako já nevím, jak bych to, jako kdyby chtěl se dívat, měl rád Urvínka, ale řekl si, já se budu dívat na příběh, kde je Urvínek a není tam Špejbl. No, je to tak, no. Jako to je to těžké. Ty musí mít mezery ty lidi veliký. Dokonce my víme, že i čtenáři to rozdělovali na příběhy s Hellboyem povídkový a na ten kontinuální děj, že to je taky jako velice scestný, protože my už jsme zjistili, že každá i ta nejpitomnější povídka, jako jsou třeba Lívance, potom zapadá do toho děje. A to samé jako vlastně v tom UPVO, prostě všechno má svůj nějaký důvod, který to má, a bez kterého v podstatě jako sice člověk ochudí o spoustu věcí. Tak jako mimochodem, tak tady mám připravenou právě věc, aby si čtenáři, kteří chodí k nám do prodejny, tak to znají, ale tohle to je tak jako zhruba nastínění svět Hellboye. My tady vidíme obě dvě pekelné knižnice i s knihama, které Parnany a Tamníš, které jsme už vydali. Tady je UPVO, tady je sedmička, osmička, poslední vlastně z řady UPVO, která se jmenuje Žabí mor. A tady už vlastně pokračujeme dál a vstupujeme na neznámou věci. Tohle to bude třetí pekelná knižnice plus ještě tady, vlastně, když se podíváte níž, tak je vlastně Hellboy 12. Počkej, ten je až tady. Když se podíváme, tady jsou právě Bouře a Běsy, tady to ještě napsaný v originále. A už v podstatě, ale by tohle to všechno měl mít čtenář načtený už vlastně pro ten díl Bouře a Běsy, ale i s tím se jako relativně obejde a ten konec té série toho Hellboye dokáže ještě jako nějakým způsobem vejmout. Ale na další pokračování, což je tady, když se přesuneme dál,
Hellboy v pekle, už je prostě nutný znát všechno ostatní, protože Hellboy se ocitne v pekle a to je brázní a vy nebudete vědět vůbec proč, proč se tak stalo. Tady vidíte samostatné jasně. řady, no, ale... tady vidíte třeba samostatné řady Lobstra Johnsona, respektive Humra Johnsona, tady je řada Witchfindera, to je lovec čarodějnic, o kterém je zmínka v druhém Hellboyovi, hned asi na druhé nebo třetí stránce, že královna, že upozorní královnu Viktorii, že Giurescu je upír a o to se odvíjí a pak se objevuje v různých dalších dílech, se objeví třeba v prolozích a tak dále. A on tam i sám vystupuje a komentuje vlastně ten Hellboyův příběh a ty jeho osudy. Takže vidíte, že to univerzum je opravdu jako velice, velice rozsáhlý. Těch knížek je spoustu, tady vidíte samostatnou řadu Abe Sapiena, Hellboy v pekle. A tady až na konci se podívejte a to je vlastně Hellboy a UPVO. Mm. A to v podstatě nelze bez toho předtím, bez těch vlastních vydávat. My jsme si dokonce i mysleli, že by šlo před některé ty knížky přeskočit, jako tady někde bude ten Sledgehammer 44. No. Ale ukázalo se, že to nelze prostě, že opravdu ten minimál to má tak provázaný a tak jako velice no. dobře na všechno navazuje, že se bez toho člověk prostě vůbec neobejde. Takže to je, ten jeho svět je opravdu jako velice zajímavý a velice plastický. A to, co on nosí v hlavě a podle toho, co se dá dočíst vlastně v těch... Já bych pochopil, kdyby někdo řekl, já si nebudu kupovat UPV proto, protože na to nemám na celou kusy. Jakože jo, že nemá dost peněz na to, aby kupoval Hellboy i UPV, že to přijde na moc peněz jeho třeba. Někoho, kdo nemá tolik, kdo má loktem do kapsy, jak se říká, nebo něco. Ale stejně je to špatný, tam jsou mezery a ti lidi by to přečíst asi měli, protože tam skutečně některé ty základní věci, které potom jsou důležité v tom pravém hellboyovském ději, si nemůžou dost dobře pochopit, protože nevědí, z čeho to vychází. Je to zvláštní, já si pamatuju, když jsem někdy ve svém dospívání objevil Conana, jak jsem běhal po celý trase, kde byl další nějaký prostě příběhy z toho světa a chtěl jsem si to přečíst. A tady jako je zvláštní, že těm lidem se to nabízí a oni jakoby netouží potom vidět jako ten širší celek v podstatě. No, nevím, ale mně se zdají řada těch příběhů toho UPVO a těch jednotlivých členů, těch příslušníků té skupiny se mi zdají hrozně zajímavý. Rozhodně aspoň některý z nich jsou tak zajímavý, jak ty Hellboyovský nebo napojnatý. Určitě, a hlavně je strašně zajímavý, jak se to vlastně s tím prolíná a jak to funguje dál. Jo? A jak se vlastně ty série, když třeba ten Hellboy tam dál není, jak vlastně ovlivňují ten jeho hlavní příběh. Ale to je prostě jako velká chyba. My třeba, když jsme se ptali v Dark Horse, jako čím to je, co máme dělat, my říkají, no, co byste chtěli dělat. Je to prostě s Hellboyem, tak se to prostě prodává velmi dobře. Já jsem říkal, no ale v České republice nějak čtenář nechápe, že by jako si to měl k tomu přečíst. Já nevím, já si myslím, že když jednou cyklus, který v zásadě funguje jako sice volný, ale přesto celek, tak je to člověk měl přečíst celý. No a hlavně člověka už pak jako začne bavit ta skládanka a vidět, jak prostě si myslel, že něco, co tam bylo použití, jako takový jako plácnutí někam a jako nějaký nápad úplně volný. A ono se najednou ukáže, že to je třeba klíčová vlastnost v celém ději. To je úplně jako fascinující a opravdu bezvadný. Tak Honzo, já ještě jsme udělali jednu věc, protože vím, že ty Facebook nemáš, tak jsme vyzvali naše fanoušky na Facebooku, aby ti položili nějaké otázky, tak aspoň můžeme díky takhle videu, ty na ně můžeš odpovědět. Nejdřív jsou tady nějaké vzkazy, které fanoušci ti poslali, tak teď ti nejdřív přečtu. Tak Vojtěch Sůva Hlavatý píše, velký sympaťák a pan překladatel, sláva mu. No, pak tady máme další vzkaz, pan Šust píše, žádné dotazy mě nenapadejí, jen jsem rád, že ho vidím v nové prodejně s úsměvem. Martine, já jsem rád, že jsi se ozval, i já bych tě rád viděl, třeba se sejde. Pak tady máme vzkaz ze Slovenska od Romana Burzuma Bury. Škoda, že nemůžem prísť, rád by som panu Kantúrkovi potriasol rukou a poděkoval za to, že se tak stará o svojich fanúšikov. Skvělý majster. Tak nezabudněte, že ho pozdravuje jeden jeho verní fanoušik. No, já moc děkuju, víte, já jsem jezdil na Slovensko skoro 20 let pracovně. Měl jsem tam a mám do dneška řadu kamarádů vlastně v půlce Slovenska, od Bratislavy až po
Turčanský svatý Martin. A tak o to víc mě potěší, když někdo ze Slovenska mě takhle pochválí. To ostatně vždycky potěší, když vás někdo pochválí. Tak, tak a teď se dostáváme k dotazu. Tak, RFH, co za to? Já bych se prosím rád zeptal, kdy bude překlad další obří knihy Konana? No já nevím, to spíš bys měl vědět jako... No, my se pokoušíme, protože venku další kniha Konana nevyšla, my se pokoušíme dohodnout, aby další komiksová kniha mohla vyjít. Snažíme se nějak domluvit v Dark Horse, aby jsme další řadu mohli vydat, aby nebyla tak rozsáhlá, jako je tahle. Bylo by to zhruba v rozsahu Hellboye. A samozřejmě bychom tam rádi další krásnou ilustraci na obálku, což asi bude zase největší problém získat, protože přece ty práva na ty frazetové obálky jsou většinou problém, ale díky nim se to snad podaří. Takže až se nám podaří ten komplet dát vlastně dohromady a nějakým způsobem to redakčně a právně ošetřit, tak určitě bychom se k tomu rádi vrátili. A myslím si, že i ty to celkem rád přeložíš, no, ty příběhy jsou poměrně zajímavé. Já mám moc rád, mě znám. Jenom jsem se chtěl zeptat, ty říkáš, že to bude mít menší rozsah, ale předpokládám, že formátově byste... Formátově to bude stejný, ona je kratší, ta další řada. Jasně. Něco, nemá tolik sešitu a já bych rád to udělal zase tak, abychom vlastně celou tu řadu tam dali do jedné knihy. To by bylo fajn. To si myslím, že... To by se mi líbilo. Tak, teď máme další dotaz od Jaroslava Burdy. Asi to bude znít fádně, ale nejoblíbenější kniha pana Kanturka vůbec, dotaz, plus nejoblíbenější komiksová či knižní série, u které vydržel. Plus tedy kromě Pratchetta a Hellboye, pochopitelně, a že velice zdravím a přeju pevné zdraví oko Rysa a nehynoucí entuziasmus. To já děkuju a doufám, že mi to ještě těch pár roků, co budu na světě, vydrží. Co se týče komiksu, tak u mě... Asi já jmenuji ty staré komiksy ze Zlaté éry, to znamená, bych jmenoval asi Fosterova prince Valianta, co se týče barevného komiksu a potom z denních stripů, tam se těžko rozhodoval mezi Čelárdovým Tarzanem a Modesty Blézovou, Holdevejovou, to byl britský seriál novinový, který běžel několik let. Který teď vydávají znovu a to mám moc rád, protože takový chytřejší James Bond. Co se týče knih, to teda neřeknu, protože já mám rád veselé knihy a já bych musel začít někde u Saturnina, jít přes Budhause, Vejce a já, Aškou Henrymu a tak dále, ne, nejoblíbenější. A nebo Poua a tak dále. No tak to samozřejmě jsou ty orly, ale já, jak říkám, miluju ze všeho nejvíc ty veselý knihy, protože to smutného je okolo příliš, takže no. Tak, pak komiksák Vašek. Bohužel v době vysílání budu v práci, ale je jedna věc, která mě neskutečně zajímá. Odkud bere pan Kantůrek inspiraci ohledně českých překladů? Kolikrát jsem viděl komiksy, které překládá v originále a nikdy, ale nikdy mě nenapadlo tak trefné pojmenování. Utvrzuje mě to v tom, že pan Kantůrek neumí jenom anglicky, ale hlavně krásně česky. Tak doufám, že se na nás koukáte aspoň ze záznamu a že budete rád, co vám pan Kantůrek odpoví. No, co můžu odpovědět? Já samozřejmě miluju češtinu, protože čeština je jazyk, který, jak říkal pan Werich, dokáže všecko. A pokud to někdo nedokáže, tak to není tou češtinou, ale je to tím překladatelem. Často se narazí na nějaký zádrhel, který se musí řešit třeba malou uklikou, nebo se musí prostě obejít, trošku ošidit, ale musí se to vždycky udělat tak, aby z toho nakonec ten výsledek byl co nejlepší. A jak říkám, čeština dokáže všecko a já se snažím jí udělat zadost a prokazovat jí tu patřičnou úctu, kterou jí prokážete nejlíp, takže že uděláte všecko, co jako tak, jak můžete. Já občas používám to přirovnání, že ten překlad ovšem na druhou stranu bývá jako žena, buď je tedy věrný a potom nebývá příliš krásný, anebo tedy je krásný, potom nebývá příliš věrný. Ale hod, tak už to chodí, takže když mě někdo občas vyčte, že tady to bylo příliš volné, tak říkám, no to bylo ovšem v zájmu té knížky. A takhle mi to ta čeština prostě, tímto směrem je ta čeština vedla, tak jsem to tak udělal. Skutečně děkuju za pochvalu, ale
jak říkám, no, je to, když máte načtené Čapky a Poláčka a Debu a všechny tyhle velikány našeho národa, tak by člověk měl s tou češtinou zacházet s úctou a od něho by mu to tak jako více méně. Rozhodně je to dar a my jsme vděční, že on za nám překládá poměrně hodně knížek. Výsledek třeba vidíte na Myší hlídce, to vzniklo úplně vlastně náhodou, protože Honza přeložil pár těch zeměpisných jmen, co tam byly. A nám se to strašně zalíbilo, tak jsme vlastně ho donutili přeložit i ten zbytek těch jmen. A velmi si nás za to cení v Arkáje, protože jsme jedni z mála, kdo to takhle udělal, a přiblížili jsme to vlastně místnímu lokálnímu čtenáři. Je zvláštní, jak některý vydavatel v zahraničí tohle to dokáže ocenit a jiný vám to zakáže. To je taková jako zajímavost. Vy třeba Želvy Ninja, které prostě jsou nás Teenage, musí být Teenage Mutant Ninja Turtles, protože ani název se nesmíme dovolit přeložit. A na druhou stranu tady jako je velký zájem na to, že jsme to vlastně přiblížili dál a i vlastně Petersen je rád, že vlastně děláme něco pro tu knížku, aby to tak bylo. A jak říkám, vzniklo to tím, že Honza přeložil na začátku pár těch názvů, oni zněli velice poeticky a my jsme se rozhodli potom přeložit všechny ty zeměpisné názvy a když jsme měli všechny, tak jsme zjistili, že k tomu nesedí ty jména a to pak teda bylo na velkou a dlouhou debatu ty jména vybrat, jak si podobně a vybrat nějaký klíč pomocí, kterého jsme ty jména potom našli, protože my jsme dokonce šli tak daleko, že jsme se koukali na původní vlastně jakoby významy těch jmen, která znamenají a potom jsme se snažili najít nějaká podobná v regionu, které se tady používají, ať už teda slovanského původu nebo nějakého dalšího. Je fakt, že ta kompatibilita někde byla teda opravdu na štíru. No. Nejlepší byla Sarika, tam jako najít něco, ale nakonec se to podařilo a já myslím, že i pro vás jako pro čtenáře je to taková věc, která vám pomůže v tom a je to opravdu díky tomu, že Honza prostě jen tak z legrace na začátku pár těch men přeložil a my, aby jsme tomu dodali tu konzistenci, jak jsme pokračovali pořád dál a dál, až jsme vlastně došli k tomu, že teď máme tak skromný, protože já jsem sice těch pár men přeložil na začátku. Ano, ale bez toho, že jsi přeložil. Ale potom teda se do toho pustil s velkou vervou, takže my jsme několikrát se dohadovali o těch jménech. Vašek, jsme za tebou jezdili dokonce do rehabilitačního ústavu a hádali jsme se tam o tom se zbéna. A nakonec jsme si vždycky domluvili a velkou pomůckou teda mě k tomu bylo, jak se bude jmenovat vaše dítě, známá příručka, která tady někdo jí vydal, že jo, o českých i cizích jménech, kde samozřejmě jsou původy těch jmen i českých, z čeho to pravdění z latiny, z angličtiny, z francouzštiny, dokonce i africká jména jsme tam měli. Takže my jsme z tohohle vycházeli. Ale hlavně ty, než si přeložil vlastně tu první knihu, tak ty jsi velice dobře podíval vlastně na web, kde jsou ukázky vlastně z té role-playing games, kterou bychom měli vydávat na konci roku. A díky tomu my jsme ty jména udělali dobře, protože tam jsou vysvětlené i vztahy potom, kdo založil, jaký město a tak dále, což Honza předtím načet a díky tomu my jsme ty jména dokázali udělat dobře. Takže tam se můžete těšit, že se tyhle ty věci pak v té knížce, vlastně, která vlastně funguje jako encyklopedie a vyjde někdy v druhý půlce roku, tak vlastně tam si můžete pak dočíst a můžete vidět, jak to vlastně všechno funguje. A díky ní vlastně my jsme mohli ten, protože jsme už věděli to pozadí zatím, tak jsme mohli ty jména poměrně udělat. No, já ještě bych k tomu řekl jedno, že mně se to líbí kromě jiného proto, že ta kniha sice vypadá jako, že je dětská, ale ona je spíš pro dospělý, ale myslím si, že spousta dětí v takovém tom věku kolem 10, 12, 15 let už by tomu mohli přijít na chuť a pro ně je potom jednodušší zacházet s těmi českými výrazy než s těmi cizími. Určitě, ale ono je to docela zajímavé u těch věcí pro děti, že vlastně ty nejzajímavější, které na které pak ve finále ty děti nejvíc vzpomínají, jsou ty, které vlastně v uvozovkách nejsou zase až tak dětský. Ono to platí v literatuře, ono to platí, jak se zdá, v komiksu a vlastně ve večerníčcích, když se to tak jako veme, tak když to člověk vidí, že to je vlastně jakoby něco v uvozovkách jakoby trošku někde jinde, já nevím, třeba Krysáci, který jsou jedni z mála novodobých večerníčků sledovatelí, tak to vlastně příliš dětská záležitost není. A tak dál, že? A právě to si myslím, že na těch věcech je vidět. Tak přesouváme se tady k panu Šťastnému. Což takhle přeložit knihy s Conanem od R.E. Howarda a vydat ho v kvalitním a důstojném hávu pod záštitou Comics Centra? No, tady spíš odpovím já. My se s Honzou o to snažíme, ale
obrovský problém je právě Conan, který tady doposavat vycházel, tak vycházel z premisy, že Robert Irwin Howard je 70 let, minimálně 70 let po smrti, a tudíž se na něj nevztahují práva, ale je to trošičku složitější, protože tam se na to vztahují americká práva a zastupují to vlastně společnost, která se jmenuje Conan Properties a která opravdu toho Conana si hlídá. A bohužel na našem trhu knihy, které my jsme vybrali, rádi bychom přeložili, kde jsou jednak ilustrace velice dobré, a jednak jsou tam všechny i rozepsané věci, tak je každá čárka, kterou Howard o Conanovi napsal, tak bohužel nám spadá pod velice jako špatného prodejce licencí, a ten nám sdělil, že s nima se nechce bavit ta, jak si ta mateřská firma, takže ať si to zařídíme, jak chceme, takže my teď jako se pokoušíme přes různé známosti, které máme, je přesvědčit, že bychom mohli tohleto lokální zastoupení obejít a na těch knížkách se dohodnout, protože i my bychom to chtěli vydat jako takový pomníček Honzův, protože přece Honza je ten člověk, který toho Conana objevil a pro nás tady, pro Čechy, sem je dones. Honza má krásnou historku, jak vůbec ke Conanovi přišel, který se můžeme klidně dostat a může nám ji odvyprávět. No, já nevím, kterou myslíš, já ke Conanovi jsem... No to, jak jsi dostal úplně ke Conanovi, jak jsi ho dostal náhodně v té... Já jsem ho dostal úplně náhodně v antikvariátě, kde prodával můj kamarád, Egon Černý, kterého někteří z vás budou znát, a on teda tam prodával, vždycky mi odešel každý týden na pár knížek, paperbacků anglických, který tenkrát sice nebyly drahý, ale přesto... A já jsem ho přišel a musel jsem si z nich vybrat, no tak jsem vybíral. Američani tenkrát, nevím, jestli do dneška vydávají edici Double Aces, nebo Double Ace, kde byly v jednom svazku dvě knihy, z nich jedna, a obě byly, každá byla úplně jiná, jedna byla třeba detektivka, druhý western, nebo sci-fi a fantasy, a oni to vydali tak, že ta kniha stála než dvě knihy vlastně, ale víc než jedna kniha, a mělo to na každé straně jednu obálku a ve prostřed vlastně vzhůru nohama proti sobě byly dva konce. Takže člověk si přečet jednu knížku detektivku, on to obrátil zhůru, no a má mohl si číst druhou. To znamená třeba fantasy. Já jsem to tenkrát koupil kvůli knize Rhiannonův meč, myslím, že to je Lee Brackett, abych se nepletl, ale jmenuje se to Rhiannonův meč, což bylo proslula taková sci-fi fantasy. No a z druhé strany tam byla nějaká kniha, která se jmenovala Conan Conqueror, byl tam nějaký rytíř s blondýnkou v náručí a popravčí špalek, já jsem si říkal, to byl nějaká rytíř. No prostě jednodušil jsem, založil do knihovny, potom jsem jednou neměl co číst, tak jsem vylez na ty štafličky, protože mám knihy poměrně vysoko, že? A teď jsem se díval, co, a vytáhl jsem tuhle knihu a říkal jsem, no tak jsem to nepřečel, když už jsem to zaplatil, tak se do toho podívám. A otevřel jsem to a z těch štafliček jsem slesl, když jsem byl na 16. stránce. Protože to mě okamžitě tak popohltilo, tahle věc, že no takže to je ta nejlepší hodina draka vlastně. Tak s tím jsem slez, to jsem potom a začal jsem pátrat po dalších a ku podivu teda, no pátra, já jsem nevěděl, že vyšli další. Potom jsem zjistil, že vyšli další a říkal jsem, no co v těch knížkách může být. Tady v tom je všecko, od Svrženýho krále přes popravy, přes uteklý baronesy, čínští nebo japonští karatisti, hadí lidi, loupeživí rytíři, masožraví hulové, bílí čarodějky, černí čarodějky, loupeživí rytíři, piráti, no a co ještě může být v těch dalších knihách, když ten člověk tady všechno. No a potom jsem zjistil, co tam všechno je, všechno možné. Já mám ovšem ještě jsem chtěl říct jednu věc k tomu Conanovi, k tomu vydání. Já trošku mám takový rozpor, protože on ten cyklus potom Abadovský doplňoval z Pragy de Camp s Linkartrem a ještě další, jako byl Nyberg a tak dále. A já mám prostě ten problém v tom, že mně by se to líbilo, i když vím, že je to nereální, kdyby se to vydalo chronologicky, příběh za příběhem, tak jak to je chronologicky řešené. Ale to se nikdy nikomu tady nepodaří, protože... Je to složitý právně. Když vím, že v Americe to samozřejmě vyšlo, ale já zase mám tu věc, že mně se zdají ty ostatní autoři už jako... Někteří jsou slabší, ale ta první řada, toho Kátra s tím... S Pravdě Kampem. Tam by to šlo, no ještě. Ty byly docela stravitelný, oni to tvrdí, že vždycky to udělali z nějakých zbytků.
To je právě říkají, tady právě v tomhle tom ty zbytky jsou, takže... No, ale jsou to ty fragmenty, oni to více méně jako dopracovali, že? Nebo jsou tady verze, dokonce. Nebo jsou různý věci, tam je to člověk na to kouká. Nebo to, jestli to teda toho čtenáře trošku nezahltí tím množstvím jako podobných textů, že jo, když bude třeba povídka ve třech různých... Tak ono to zase tak není, tam je třeba, jsou třeba dvě varianty, kdy mu to vrátili z Vartex, on to přepsal, nebo je tam třeba varianta nějaká upravená. Je to poměrně jako zajímavý se na to podívat a bylo by škoda, protože tím Konanem se u nás zabývá hodně lidí. No, to je jedna věc a druhá věc, kdyby se to líbilo, kdyby tak se do toho dali nějaký pořádný ilustrace. Tak, máme ještě tady poslední obsázku od Matěja Janečka. Jestli by se radši šel na pivo s Elbojem nebo s Bůnem? No tak jednak já teď už nesmím moc nic jako pít, nicméně trochu přece jenom, no a šel bych radši s Hellboyem a šel bych s ním tak na panáka, to by se mi líbilo. Jenomže teď je náček v tom, že podle toho, jak jsem četl, že to je poslední úplně, ne, to je poslední úplně, tak Hellboy přestal pít, tak jak to, tedy jak pil první ligu, jak se říká teď v posledních příbězích, tak teď tedy přestal pít a drží se kávy a čaje, což je velmi zajímavá věc. Takže ale s Hellboyem a na panáka. Honzo, tak my ti mockrát děkujeme, nebo já ti děkuju za rozhovor a doufám, že se tady ještě mockrát sejdeme a mockrát, že se uvidíme, že přiloží opravdu ještě hodně. No, to já doufám také, děkuju vám za pozvání. My děkujeme moc. Ahoj. Ahoj. Naschledanou, s vámi se chci rozloučit.